Vy ale tak? Nice. 14, 4! 4, 4, 5! Mám 20 HP, ode mě, minus 20. Šekni, šekni, ne. Nebo. Vidíš mě někde? Jo, oni jsou úplně v piči. No, oni jsou daleko. Tak nechal hápka. Dneska netýmový, no. Kamo, prosím, dejte mi M-ku, já nechci hrát AK-čka. AK-čka je dobrá zbraň. No, mucin prostě, to zajebe, no. U mě. Kamarádičku, ty si... Ale ne! Ale už... Ne, ty čorko! Ne! To ne. Mm-mm. A jo, já pak jsem ukálo. Je zabité. Je zabité. Je tam jenom jeden, vole. Asi. Kde máš kamarády, kokotko? Ježiš, jen náhyd by měl zase vyžerete přes té nubky. Bo solo. Už vy to už taky napište sračky, vy dva. Je kreklej u mě, ale dostávám od jeho. No prostě on má kámoše, no já zase hrál solo, do piči. Ty vole, ježiš. To je nějaký mocin, ty vole. Ty piču, že mě snipí už. Ježiš, co to je za idioty. Ježiš. Mostu. Cože? Most. Dostal ten vzduchu. Dobrej, jdem do boxu. Má 62 ten červený Jordan. Michael Jackson. Po mně ten kokot zasraný vyjebanej. Dobrý, vy jste zabil, já jsem nic neudělal tenhle fight. Já jsem celou dobu někoho hledal. Oni prostě naskáchali do ranu, vole. Zvedni ho, asi jílu. Hej, u mě tejpci, jo? A proč vám to říkám, když jdou sám, že? Právě no. Já se tady s nima hraju, já se z nich utahuju. Je na hit! Dead! Ty vole, já jsou kamo palební podpora úplně, ale. On to nestihl, že? Já jsem to viděl. Tak riftneme my? Asi a co? Ne, riftuj, tady je typek hned. Kde tady, kámo? Tady. Nice, 80 metrů, riftuj. Počkej, jde harpunu. Kamo, riftuj! Já mi jde harpunu, ty jsi zál? Tady je dole, kamo, riftuj! Ok, já si chcípnu a vy tam budete něco dělat, tak budu mít. Ježbě, ty seš najebanej. Ty seš. Kam se tě hantí ve třech? No fakt jo. Navadí, jeden už je kreklej. Jeden už je dead. Ano, samozřejmě, stěžuj si na mě, když to tady tahám. Ježiš, toho jste už vyžírat, ale nemuseli. Já jsem dal minus 180. Jo. To je bezpečko, to vůbec nezajímá, no. Mandalorian. Někdo začal fightit, ale nevím kde. Ne, on je na agro na mě. A tam do tejpci, tam. A jo. Směrem k nám. Jdím. A prosím, nedostaň snad. Já šéfa, letím. Letíš? Ty vole, ty jsi to vzal doslova, ale. Já tam ještě tam zase 33 minus. To se dává vyhrát. Jo, jedna hit, jeden je na jeden je na hit. Hýlu se. Mě dal snipe ten Mandalorian. Ach jo. Kapovět prohrává 1v1 proti botům. Kapša, my hrajeme proti tapeku, můžeš přesadantit boty. Uhni! Neotravuj mě, nube.
Svek! Ježiš, zase to vyžral. Svek po tejto 5-5-5. Track. A prohrává. To není možný. Já jsem mrtvej. Může tam jít pomoc? Ne, mě snipe, možná ty chci. Aha, mě snipe ty chci, ale mě snipe týpek. Jeden dead. Počkej, to jsou dva sola, řekl mě. Help, mě snipe ty chci, jak vole. Ty píš, já jsem se posral, ty kouchle, vydrž hubu. Slyšel, jak jsem zařval mužným hlasem. Kurva, to tří? Ne! Kámo, ježiš, kapsy! Ale on mě... On mě ležit snipenul za to, když jsem měl tu ten shooter. Já mu můžu zkusit přestat umírat, for. Nemůžu, když dostanu dvakrát snipe od Mandalorian na ty kokoté. Jde to vidět, no. Čím víc earning, tím víc slabej si, no. To je dobro. Už nás pushují, jo? Všichni tři na mě míří snipu, potřebuji pomoc. Ah, Baka, mají všichni tři snipu, nemáte shockwave, já nemám nic na movement. Na hit! To ten, co to meleže na hity, koko to zase na. Dal jsem mu 60 white? Klavnice na hit. Nice. Je prostě vyhantí vy zasraný nule do píče. Hej, pojďte ke mně, doky mě. Nemůžu. Pojďte tak proti jednomu jenom. Já se healuju, kapře, já nic nemám, jo? Pojď, já taky ne. Dorazil z toho druhýho? Du. Jdu k tobě, jdu k tobě. Je, minus 100! Buste. Já jdu zvednout Violeta, Běž. 13. Kecám, si myslíš fakt, že tě zvednu, jo? Ne, stav. Mám 6 gold. Zóna! No právě, kámo. Ten tady pěkně tady hantí ještě, pomoc, on je u mě! Není. Sorry. To říká každý, kdo se chce nechat zvednout. Já nemám matro, já se nedostanu ven. Potřebuji matro, prosím. Na, kam si. No jsem dead. Ježi. Mě sprejuje. Když ona dává po dvou už. Mě to nestaví. Odjevte ho! Kde je ten kokot zasranej? Na 30. Kreklej! Ježe, nahy. Ne, ty vole, to by zajebalo, prostě na palici. Nice. Zasraní Elko. No, kjeran už. Nice. Nog druhej. To je last pickaxe. Pickaxe jsem ho. O, má raketomat, ukáž. Musím ho nějak pickaxnout, já ho zaboxu. No, bounce. Nech to. Má málo. Jo. Neho! Ne, nechci to. Já se ho jdu snažit zaboxovat, on pořád utíká, ale... Na zakluku, nás zabije Violet doba. Violet už toho ne! Mám ho, jo, box lead! Jo. Pickaxnu zna? Jo. GG. Já jsem ho jmenem vystřelil, kurva!